s evaluací na magistrátu města Brna. Doufám, že jsem to řekla dobře. A tímto předávám slovo. Já moc děkuji za slovo. Doufám, že se dobře slyšíme. Trošku slabounce. Nevím, jestli nemáte možnost to nějak zesílit. Nebo nevím, možná jsem jediná, možná je to mým. Možná někdo jiný, kdybyste třeba ještě potvrdili, jak dobře slyšíte nebo neslyšíte. Já budu trošku mluvit a když tak mě dejte zpětnou vazbu, jestli je to tak slabé, nebo... Já myslím, že teď už je to v pořádku. Tak to byl možná jenom nějaký chvilkový výpadek. Mě než když jsem se chystal na tuhle přednášku, tak mě samozřejmě Windows si chtěli se hned restartovat, že se stáhla nějaká aktualizace, tak doufám, že to není tím. Už je to v pořádku, už mám i zpětnou vazbu od studentů, že už je to v pohodě, takže fajn. Jsem rád. Jo. Tak, na začátek moc děkuji za uvedení. Vlastně můžem se začít tím, že já nebudu mít prezentaci, řeknu na začátku. Já budu všechno ukazovat na náš vlastně živých ukázkách nebo na našem webu. Takže prezentaci nečekejte. A nazdílím obrazovku, udělal jsem si jen takovou kostru, podle které pojedu. Myslím si odhadu, že to bude tak na 3/4 hodinky, hodinku. A pak budu rád za nějakou diskuzi, za nějaké dotazy. Tak. Teď jsem nazdílel obrazovku a vyděsím vás takovou první v vozovkách infografikou, když jsem byl představen, odkud jsem. To je vlastně strašně složité schéma odboru a úseku na magistrátu města Brna, kde vlastně se naše oddělení dat, analýz a evaluací působí. To naše oddělení vzniklo v roce 2017, ale k tomu se ještě vrátím, až budu hovořit o nějakém vývoji, jak tom technologickém, tak tom třeba v tom posunu myšlení, které se za poslední roky udály. Já osobně na magistrátě města Brna působím, od roku 2006, kdy jsem tam vlastně nastoupil jako stážista, když jsem studoval na vysoké škole. Studoval jsem na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity geografii a pak regionální rozvoj. A zaujalo mě vlastně ta možnost jakoby jít na stáž a pracovat pro město do strategického odboru, tak jsem se tam šel podívat a už jsem tam zůstal s nějakými akorát přetržkami ze zahraničních stáží vlastně na pořád. Co mě na té práci vlastně nejvíc baví, tak je ta různorodost a k tomu se určitě ještě dostaneme. Jak jsem říkal, začínal jsem spíše, co se týče tvorby těch strategií, koncepčních dokumentů, ale ono to souvisí trošku se zpracováním různých grafů a podobně, takže jsem se tak začal specializovat, až vlastně dělám úplně něco jiného, než co jsem vlastně skoro vystudoval, nebo s čím jsem tam nastupoval na začátku. Tak, tolik odbory magistrátu. Jestli nás někdo našel, tak ještě my jsme to oddělení pod strategickým odborem, odbor strategického rozvoje a spolupráce tady v úseku druhého náměstka primátorky pod vlastně náměstkem Koláčným. Ale od dubna to zase bude jinak, protože je tam nějaká organizační změna, takže vás tím ani nebudu vlastně zatěžovat. Nicméně, už nás dělím nějakou jinou obrazovku, což je ta naše finální nástěnka nebo finální produkt. Možná na začátku, ale to vlastně ne, to mám v jednom kvízu, v tom druhém, tak to řeknu možná na konci. Tím jsem si nahrál na to, že v chatu by se vám pak měl objevit odkaz na první kvíz nebo nějaký dotazníček, je to krátké, budu rád, když to vyplníte.
Abych se dozvěděl, co třeba s daty děláte vy, jestli jste ten portál Data Brno znali, anebo s jakými programy třeba pracujete. Tak prosím o vyplnění a třeba tak za 20 minutek bychom se podívali na výsledky a mohl bych to nějak třeba trošku okomentovat. Takže díky moc za vyplnění. Tak, dobře. Data o našem oddělení zatím zatajím, řeknu ho až na konci, ale není to nic, co by stálo za utajování. Teďka trošku k tomu historickému vývoji nebo vývoji technologií, ono to spolu trošku souvisí. Když jsem, jak říkám, jsem vystudovaný geograf, takže jsem úplně do nějaké datové analýzy, ono se to samozřejmě toho týká, geografové nebo hlavně kartografové pracují s GISy, což jsou geografické informační systémy, dělání mapek a tady těch věcí, takže určitě nechci říkat, že jsem žádnou datovou analýzu nedělal, nicméně to prostředí bylo veskrze prostě jakoby offlineové, že člověk dělal nějakou mapku na nějaký poster nebo se dělala mapka do nějakého dokumentu strategického, nějaká jako doplněk, aby tam nebyl jednolitý text, tak se tam prostě dal nějaký pěkný gráfek nebo něco takového. Ale určitě nesloužily data, nebylo tolik dat a navíc je nikdo vlastně nějak jakoby netěžil, neanalyzoval hromadně. Takže v tom, já tam vidím, nebudu komentovat celý ten vývoj, ale já jsem takový zlom zaznamenal v roce třeba kolem roku 2013, 14, 15, kdy podle mě s nějakým jakoby rozvojem informačních technologií nebo databází nebo nějaké i možná i tím, že byly víc user friendly, že s nimi mohli dělat i vlastně lidé, kteří předtím třeba programátoři nebyli, tak se ta situace začala měnit. Já jsem taky všechny ty svoje statistiky, grafy měl vlastně poskládané v sešitu, v Excelech, v různých tabulkách. A v tom roce, jestli si dobře vzpomínám, 2013, 2014, jsme začali vlastně na našem oddělení, které ještě neexistovalo, spíš takové užší skupince, k tomu strategickému dokumentu, protože každý strategický dokument má nějaké indikátory. Takže my jsme k tomu dělali ty indikátory, a už nás nebavilo to mít vlastně po těch Excelech, tak jsme nám tam kolega na jeden naprogramoval takovou jednoduchou vlastně databázi, které vlastně ty data vizualizovalo velmi primitivně. Dneska bychom se tomu zasmáli, už jsem to bohužel ani nenašel. Nicméně tak rok 2016 už se začalo 2015 hovořit o fenoménu otevřených dat, open data. Přišlo to samozřejmě ze světa, západní Evropa, Amerika a začala na městě vznikat skupina, která se jmenovala, nebo byl to projekt Městská data a tam měla ve třech fázích jednak zanalyzovat, co všechno by mohlo Brno vlastně, co má, co by mohlo otevřít a potom, kde by se to jako mohlo technologicky skladovat a uložit. Taky okomentuju trošku později. Ano, teď bych okomentoval jenom asi tu poslední dobu, kdy vlastně je nástup strašně moc různých jakoby online nástrojů, programů. Všechno je velmi jakoby user-friendly. I člověk, který neumí programovat, se může podívat na nějaký návod a vlastně nějakou analýzu nebo vizualizaci si udělat. Takže doporučuji, my vlastně velice často sledujeme YouTube nebo si čteme nějaké blogy, aby jsme měli inspiraci a člověk nemusí jít hned na nějaké třeba drahé školení, aby něco menšího třeba zvládnul. Takže jenom jsem chtěl upozornit na tu dobu, která se neskutečně tady v téhle branži zrychluje. A ta automatizace a tady tyhle všechny věci, mě z toho jde osobně taky hlava kolem a myslím si, že ten trend určitě bude v dalších letech pokračovat. Tak, teď možná my jsme vlastně navázali jsme na ten projekt Městská data, což
který měl jakoby udělat analýzu, co na městě máme. A napadlo nás, že prostě bychom mohli na základě toho datového katalogu udělat takovou nástavbu a udělat vlastně nějaký komplexní datový web, kam bychom kromě těch otevřených dat zkusili dát třeba právě i ty naše indikátory ze strategie nebo různé zajímavé další statistiky, aplikace pro veřejnost a podobně. Ten dataportál, teďka jsem ho nazdílel, my ho máme archivovaný ještě, i když není už jakoby dostupný. Vlastně měl takovou strukturu, že tam jednak byly ty otevřené data, byly tam nějaká sekce aplikací, pak pro nějakou širokou veřejnost zajímavé infografiky. Já to pak představím na tom soudobém dataportálu, protože nám se ta struktura velmi osvědčila a proto jsme ji přenesli i do toho nového dataportálu. Jak jsme to všechno vymysleli? Tak my jsme si udělali rešerši a líbil se nám vlastně londýnský dataportál, tak jsme ho, dá se říct, nechci říct, prostě okopírovali. Vzali jsme si z něho to nejlepší, co se nám tam líbilo. Přibrali jsme nějakou inspiraci ještě z jiných třeba amerických nebo australských měst, která jsou v otevírání dat taky velmi daleko. A spláceli jsme vlastně ten náš první dataportál. Bylo to v březnu roku 2018, takže je to jako relativně nedávno. A musím říct, že mě překvapila ten hlad po těch datech a i ta návštěvnost toho dataportálu. Ty statistiky napřed byly, že se tam dívalo třeba kolem 100, 150, 200 lidí denně a potom v některé dny vlastně to narůstalo až třeba k tisícovce. Samozřejmě v závislosti na tom, co tam bylo publikováno a podobně. Nicméně se nám to velmi osvědčilo. Jediná věc, kterou jsme tam nebyli spokojeni, tak byl ten datový katalog. Já nechci moc zabíhat do technických detailů, když tak to můžeme probrat potom v diskuzi, kdyby to někoho zajímalo. Nicméně, ve zkratce, ta filozofie toho datového katalogu byla taková, že budou mít všichni přístupy různé odbory městské firmy do toho katalogu a budou tam nahrávat ty svoje excelové soubory. Jo, je to 3 roky vlastně starý koncept a mně to připadne, že už je to strašně jakoby dávno. Proto jsme přistoupili k tomu novému řešení, které vlastně má ten datový katalog daleko propracovanější. A já ho zrovna možná tady ukážu nějakou datovou sadu. Třeba tady na dopravních intenzitách cyklistů, abyste viděli, jak takový datový katalog vypadá. Tenhle katalog má proti jiným výhodu, nebo tohle řešení, které je teda od firmy Esri, americké, není to teda nějaký open source, nebo něco, co bychom si dělali sami, ale využíváme nějakou prostě licenci, která byla na magistrátě do té doby nevyužita, takže nás to v úzovkách nic nestálo, ale je to v rámci nějaké větší licence na GISové vlastně systémy města. A ten web, data web jsme si vlastně udělali, poskládali celý sami, což je o to cennější i přes všechny nevýhody, které potom zmíním, protože můžeme vlastně všechno ovlivnit a nejsme závislí na žádném dodavateli, kromě toho samotného prostředí. Tak, intenzity cyklistů. Tady vlastně v to prostředí toho datového katalogu se dají ty data nějakým způsobem vlastně třídit. Vidíte tady všechny atributy, co je vlastně i nějaké první třeba statistiky, tady už je vidět nějaká intenzita, takže člověk zhruba ví i v tom katalogu, co od těch dat může čekat a co je asi nejcennější, že se dají stáhnout v různých formátech a úplně nejlepší, co se nám nejvíc líbí, je tady ten API Explorer, což je nějaká vlastně služba nebo JSON feed standardní, takže na ty data se, když to řeknu ve zkratce, může kdokoliv napojit. To znamená, nejsou tam jenom uložený ke stáhnutí, že by někdo si ten Excel stáhl a něco by viděl. Tyhle data se dají přímo napojit do nějaké jiné aplikace nebo softwaru a může vzniknout nějaká třeba navigace pro cyklisty,
tak tohle může být třeba nějaký živý podklad pro to, aby ta aplikace lépe fungovala. Stejně tak tam máme napojených víc živých dat, třeba z kalendáře GoToBrno, což nebo z turistického informačního centra. Takže když si někdo udělá aplikaci, co se děje v Brně nebo průvodce Brnem, tak si tam může přes to naše rozhraní napojit vlastně celý kalendář GoToBrno podle nějaké standardní formy nebo normy a nemusí složitě hledat nějaké návody, nemusí ty data čistit, má to relativně jakoby bez problému. A to je vlastně hlavní princip těch open dat, o kterých budu velmi často dneska mluvit. Ty open data se berou jednak z hlediska toho technického, jaké mají splňovat parametry, že to musí být strojově čitelná data v otevřených formátech, to je to technická definice. A potom samozřejmě musí být otevřená i nějak jakoby licenčně. To znamená, ten, kdo vám ty data poskytuje nebo odkud jsou, tak musí být vlastně, musíme dostat svolení k tomu, aby jsme je mohli dále publikovat. Já teďka projedu trošku obsah toho dataportálu a jenom opravdu ve stručnosti, protože ke všemu se můžeme vrátit a na konec konců vy si to můžete potom sami proklikat v klidu. Já pevně doufám, že třeba mnozí z vás už jste tam třeba nějaký data hledali. Tady jenom máme vlastně plán, ten je v té sekci data, která data jsme vlastně otevřeli a která bychom chtěli otevřít vlastně v nejbližší době. Takže kdo nenašel nějaká data v tom katalogu, tak se může podívat, třeba jestli je nezamýšlíme otevřít. Kromě tady těch otevřených dat, což si přiznejme, já taky neumím se všemi formáty a se všemi daty, které tam máme, pracovat, protože jsou na to potřeba už různé specializace u mých kolegů, tak pro nějaké takové rychlejší účely nebo rychlý přehled tady máme vlastně nějakou baterii mnoha interaktivních grafů, které se právě vylíhnuly z těch indikátorů k té strategii, jenom taková poznámka, kde jsou nějaké dlouhodobé vývojové řady, jak se městu daří v různých odvětvích. Teďka zrovna čerstvě jsme tam aktualizovali data o studentech, takže to se vás týká, tak se podíváme, jak to vypadá a právě, že tento rok už je to potěšující, teda pro mě je to velmi potěšující, protože já pokládám studenty a jejich přínos za velmi jakoby pozitivní pro Brno, protože z našich analýz vyplývá, že velká část těch studentů pak v Brně zůstává, zakládá tady rodiny a vlastně ta kvalifikace zůstává v Brně také a má to nezanedbatelné ekonomické přínosy. Takže vidíte, že to ten trend se doufám teďka obrátil. Na vině samozřejmě byla asi nejvíce, kromě jiných trošku důvodů, nějakých menších, tak samozřejmě demografická křivka, kdy ty věkové kohorty byly vlastně slabší, které nastupovaly, byly ve věku, kdy se měly nastupovat na vysokou školu. Takže tady těch grafů máme jakoby strašně moc v různých odděleních, tématech a je docela náročné všechny udržovat, aby byly aktuální a v pořádku. O tom možná taky později. Možná trošku zabrousím do technologické části. My máme sice ten dataportál udělaný, jak už jsem říkal, na té technologii ArcGIS Hub od firmy ESRI, ale třeba tyhle grafy jsou udělané v Infogramu, jestli to někdo znáte, je to něco jako třeba Tableau, tak Infogram, to jsou takové dvě největší asi firmy, takže to tam je všechno vlastně embedované na tu stránku, takže to je jedna z dalších takových využívaných technologií. Ke složitější přehledy potom děláme v Power BI. To je zase nástroj od Microsoftu,
On je v té základní verzi zadarmo, takže taky je na to plno návodů a podobně, takže doporučuji vyzkoušet. Jede na tom celá vlastně privátní sféra nebo komerční sféra. Je to velmi jakoby používaný nástroj a tím, že od Microsoftu, tak si myslím, že bude velmi používaný i do budoucna. Já ji předběhnu. Teď jsem předběhnul moc. Tady třeba je v tom vidět udělaný nějaký dashboard, jak to vypadá s očkováním. V Jihomoravském kraji, tak se to konečně začíná trošku lepšit. Nicméně dneska jsme řešili, že to přesáhlo 100 000, tak se nám to celé rozhodilo, takže až tam přijde ještě Johnson & Johnson, který má jenom jednu dávku, tak se nám to zase úplně rozhodí. A to trošku tak vysvětluju tu naši práci, protože pořád musíme něco měnit a spravovat, něco přestane fungovat. Tak, to byly dashboardy. A já tady si překliknu takhle. Co je docela unikátní, si troufnu říct, tak je, že jsme dali dokupy i data a podklady ze všech různých sociologických, těch měkkých průzkumů a analýz, které se na městě dělaly za poslední roky. A jsou tam, oni to nejsou samozřejmě otevřená data, protože sociologický průzkum máte klasicky k tomu nějakou výzkumnou zprávu, máte k tomu třeba nějakou vysvětlující prezentaci. My tam teda dáváme ty datové matice, které jsou ve formátu SPSS od firmy IBM, což je prostě program, se kterým ty sociologové pracují. Takže nějaký data terorista by řekl, že to nejsou otevřená data, nicméně SPSS je prostě standard, stejně jako třeba shapefile v geografii, kterého se třeba moc nebojíme, protože víme, že s tím ty lidé reálně jakoby pracují, i když to není přímo otevřený formát. Takže tady máme všechny sociologické průzkumy. A poslední věc, která je taková docela pozoruhodná, si myslím, kterou vyvíjíme společně s Masarykovou univerzitou, s Geografickým ústavem a spin-offem Altimapo, který tam vzniknul, tak je taková gridová, analytická, jednoduchá aplikace, kde vlastně sbíráme do těch čtverečků různá data. A s těma gridama se dá perfektně jakoby pracovat, protože když sbíráte klasický data, tak je máte rozčleněné na obce, na okresy, na různé administrativní celky. A když to máte v těch gridech, což jsou nějaká data na adresní body, GPS souřadnice nebo třeba rastry, těžce se získávají v dnešní době GDPR, nějaká taková data, nicméně, já třeba bydlím na Lesné, takže já si můžu jako takhle vybrat území, jaké chci. A vlastně zjistím ne úplně na jednoho obyvatele přesně, ale zjistím s velkou pravděpodobností, s velkou přesností, kolik tam těch obyvatel žije, kolik je tam vlastně přihlášeno k pobytu, takže téměř 15 000. A my jsme do toho čtverečku dostali téměř, myslím, 70 nebo 60 těch statistik. Jo, takže já se můžu podívat třeba, kolik je na Lesné maloobchodních prodejen zboží. Já vím hned, že 56, takže kam tím mířím? Když potom dělám nějakou třeba seminárku, píšu projektovou fiši nebo cokoliv, já si vlastně můžu vybrat jakékoliv území a zjistím proto z fleku hned prostě 50, 60 různých statistických údajů, což si myslím, že je hrozně fajn. Myslím si, že ta aplikace je trošku nedoceněná, protože za mě by bylo úplně ideální, kdyby byla na celou Českou republiku. My jsme se snažili tam, kde to jde, to rozšířit aspoň na území kraje. Nicméně samozřejmě nemůžeme to udělat pro celou republiku z finančních důvodů a podobně,
Ale kdyby se toho chopil třeba statistický úřad a bylo něco takového pro celou Českou republiku, tak by to bylo úplně úžasný podle mě, protože by se dalo okamžitě vlastně cokoliv v rámci republiky takhle zjistit. Všechno se dá samozřejmě stáhnout, všechny data. Já teďka bych to možná přerušil a podíval bych se, kolik z vás vyplnil dotazníček, jestli to bude fungovat. Vím, že 65 odpovědí, takže jenom tak rychle okomentuju, že 65 odpovědí, více jste spíš neznali ten dataportál, ani jste ho zatím nepoužili, ale zase nějaká část určitě jo. Znáte národní katalog, super. A většina z vás samozřejmě dělá v Excelu stejně jako my, tak je velká, docela velká část Power BI, tak je vidět, že se ten nástroj rozšiřuje víc a víc. QGIS, ArcGIS, jasně, SPSS, jiné. Super. Tak, jsou to docela zajímavá čísla. My si to samozřejmě, já to nemám proto, abych to teďka vám tady narychlo ukazoval, spíš my si to vyhodnotíme potom. Ta zpětná vazba je pro nás velmi důležitá. My se na ní ptáme velmi často, co je špatně. To je nejlepší otázka, protože všichni jinak chodí kolem horké kaše a všechno chválí nebo se bojí ozvat, ale ten, kdo nám dá nějakou fakt zpětnou vazbu, od toho ty otevřená data jsou, že prostě tam někdo objeví chybu v aplikaci, nebo se mu nelíbí jedna naše vizualizace, tak jsme vlastně začínali i s Power BI, kdy kolega vlastně udělal nějaký první dashboard v tom, jestli to byly dopravní nehody nebo klima, teďka už nechci lhát, a někdo nám napsal, že se mu to hrozně nelíbí a že udělal na těch datech jako hezčí. No tak jsme to vyměnili a ještě jsme od nich dostali vlastně, nás trošku proškolili. Takže to je další z takových krásných příběhů těch otevřených dat, čeho se nejvíc vlastně bohužel i ostatní jakoby lidé bojí, zejména když budu kritický ve veřejné správě, co vidíme kolem sebe, že oni se bojí, že by ta otevřená data, jednak nemoc nechápou, co vlastně otevřená data jsou, k čemu mají sloužit, a jednak vlastně se bojí toho, že by někdo našel nějakou chybu. Jo? Nebo a proto se to právě dělá, aby vlastně ty data, aby na ně bylo vidět a aby se ta chyba odladila. Protože to, že tam někdo má chybu a neví o tom, tak je špatně, že jo. Tenhle přístup nikam nevede. Tak, půjdeme dál. Aby ten dataportál vlastně, to byla i ta myšlenka u toho první dataportálu, aby, mně se hrozně nelíbilo, když jsem narazil na jiné datové portály, že to byly jenom katalogy, že to byl jenom katalog prostě s nějakým třeba jenom textem. Já jsem vždycky chtěl, aby to bylo prostě jakoby pro více cílových skupin, aby to bylo jakoby pro lidi ve zkratce, což je hrozně fádní, ale aby to i nějakým způsobem žilo. Proto se snažíme docela často publikovat nějaké články, které vlastně jsou docela, si myslím, čtené a které Já se omlouvám. Ano, už to vidím, už to sdílím. Děkuji. Děkuji. Tak, které vlastně mapují tak nějak trošku tu naši práci, když to zhrnu. Takže najdete tam od všeho něco. My máme tu výhodu, že jsme ze strategického odboru, takže máme relativně dobrý přehled o tom, co třeba město pálí, kde má nějaké slabiny, naopak, kde se mu daří, co je pro město důležité a podobně.
Já si myslím, že jsme docela unikátní v unikátním postavení, co se týče data portálu a podobných tady těch webů v rámci České republiky, protože co vím, tak všechny ostatní jsou většinou pod odborem informatiky nebo jsou pod nějakou městskou firmou, ale je to stejně taky informatika, což jsou ve výhodě oni, že mají třeba lepší technické možnosti. Nicméně si myslím, že nemají takový přehled o tom, co by na tom dataportálu jakoby mělo mít. To znamená dělat tu jakoby dobrou nabídku a neví vlastně, po čem je ta poptávka. Možná je to moje jenom iluze, ale myslím si, že se nám to zatím docela daří trefovat, po čem ta poptávka je. Takže jsme zpracovávali už všechno možné. Od nějakých třeba i satelitních dat, co se týče změny klimatu, jsou nějaké samozběry, vlastní ankety, nějaké data nakupujeme. O tom trošku později, to trošku chci rozebrat, ty zdroje dat více. Vlastně. A proto takovou tu cílovku, která je úplně nejširší pro normální obyvatele, teďka doufám, že mě nikdo neposlouchá, ale někdy to říkám pro třeba mou babičku nebo i pro třeba politiky ve městě, tak je hrozně důležité ty data jakoby koncentrovat do nějakého sdělení. Protože když máte open data v katalogu, tak se ještě ideální stav by byl, kdyby je někdo vzal, udělal nad tím nějaké analýzy, ty se někde proprali v médiích a bylo by to. Ale u nás to zatím takhle ještě není úplně zažité. Takže velkou část té práce děláme my, že ty data, která máme v tom katalogu, tak sami zpracováváme, aby jsme jako na nich ukázali některé jevy. A takovou nejznámější vlastně infografikou, která vychází každým rokem, už je to čtvrtým rokem, tak je zpráva o stavu města. Teďka chystáme ročník 2021. A je to, já to tady mohu rozkliknout rychle. Je to vlastně souhrn takových docela zábavných infografik. Kolik se v Brně narodilo a zemřel obyvatel. To mě asi zaujalo v tom minulém roce nejvíc, že se uskutečnilo nejvíce sňatků za velkou poslední dobu a narodilo se nejvíc dětí. Tak jsem zvědavý, jak to bude po tom covidu teďka. Třeba se narodí také více dětí, ale bude více rozvodu z toho, jak někteří možná můžou mít už ponorku z toho lockdownu. A to já teďka spíš chci odlehčit. Ale ta zpráva o stavu města se nám velmi osvědčila v tom, že ona zasáhne vlastně úplně tu nejširší populaci. Sdílejí to ty nejširší média. Vyskytuje se to třeba i v komerčních rádiích některé ty sdělení, protože je to jednoduché, ten moderátor si to přečte, že bylo tolik a tolik sňatků a řekne to jako perličku mezi písničkami. To se mě na tom hrozně líbilo a proto budeme mít teďka ten pátý ročník a minulý rok jsme poprvé šli vlastně do ulic, což je takové zvláštní z daty do ulic, ale vlastně na základě téhle zprávy jsme měli vlastně výstavu na Moravském náměstí v červnu a letos tam v červnu bude ta výstava zase a chystáme tam i nějaké docela překvapení nebo oživení té výstavy v tom, že bychom tam chtěli použít vlastně rozšířenou realitu. To znamená, že když se na ty plakáty podíváte přes mobilní telefon, tak by se měli jakoby rozhýbat a měli by jako oživnout. Takže na to se moc těším a jsem docela zvědavý, jak to dopadne. Takže když to zhrnu, máme vlastně asi takový základní tři cílovky. Jsou to nějaký vývojáři, informatici, kteří můžou třeba, nebo i studenti, kteří můžou pracovat s těmi otevřenými daty, s těmi velkými soubory.
Pak tam máme nějakou takovou střední odbornou veřejnost, která může pracovat s těmi interaktivními grafy, dlouhodobými řadami. A pak máme tu nejširší, což je ta správa o stavu města, kde to je prostě jednoduše představeno. Tak, teďka možná je čas, pokud už nemáte v chatu, tak dát tam vlastně nebo kliknout si na druhý kvíz, který se té zprávy o stavu města trošku týká. Mě by třeba zajímalo právě zpětná vazba, protože my jsme samozřejmě slepí. Když s něčím děláte dlouho a na něco se dlouho díváte, tak to nejste už schopni potom jakoby objektivně zhodnotit. Takže my právě proto tu zpětnou vazbu často využíváme. A já budu rád, když mě třeba řeknete, která ta zpráva o stavu města se vám líbí nejvíc, jestli rok 2017, 18, 19 nebo 20. Aby jsme třeba měli nějakou zpětnou vazbu, která ta infografika byla nejzdařilejší. Tak. A já teďka něco řeknu ke vlastně získáváním dat. Tady ještě, abyste viděli, že jsme transparentní, tak tady máme vlastně nějakou návštěvnost, která je teďka menší po tom, co jsme ten nový dataportál spustili, protože on je spuštěn od prosince, takže se ještě nenaindexovaly všechny věci plnohodnotně do různých vyhledávačů, ale vidíte, že ta návštěvnost je docela slušná a stoupá, nicméně všichni chodí na statistiky většinou covidu nakažených a na očkování, jo, takže to je potřeba si k tomu dodat. Tak, já teďka bych něco řekl k získávání dat obecně, kde ty data vlastně bereme. Máme samozřejmě Český statistický úřad, jeden z největších zdrojů, máme s nimi navázanou, myslím, výbornou spolupráci. Takže tam se bere velká většina dat. Oni samozřejmě všechno nemají hned připravené, ale máme s nimi nějakou domluvu, že nám to z těch databází, co můžou, tak nám vytáhnou. Pak to jsou další úřady, jako je Úřad práce a další vlastně veřejná sféra. Tam asi takový velký problém není. Co je zajímavé, některá data nám poskytla soukromá sféra. To si myslím, že je takový trend, který bude nadále pokračovat, že ty data ze soukromé sféry budou čím dál tím vlastně mít větší váhu, protože ten náš svět se do toho komerčního sektoru dost jakoby přesouvá skrz ten internet a skrz využívání různých aplikací a podobně. Když vynechám třeba Google, že jo, nebo Microsoft, ty o nás vědí asi úplně všechno, nicméně to neposkytují nějak dál anonymizovaně. Tak měli jsme třeba dobrou spolupráci s Liftagem ohledně taxislužeb, kde nám poskytli vlastně zadarmo data, že jsme nad tím dělali nějakou aplikaci a analýzu. Docela se nám hlásí realitní servery, které nám poskytují vlastně data o cenách nemovitostí. Tak, aby vlastně to rovnou mohl ukázat. To jsou zrovna data, která jsou jakoby velmi žádaná, protože není to jako co k dívení, protože když člověk hledá byt, kupuje byt, prodává byt, tak chce vědět vlastně, jaké jsou ceny v té lokalitě. Takže tady máme nějakou analýzu za Brno za rok 2020 a zároveň i aktuální data, jak se vyvíjí vlastně cena za průměrný byt, rozdíl různých cen. Máme to ze dvou zdrojů. Takže tyhle data jsou taky velmi, velmi navštěvovaná. A tady je s podivem, že oni nám to vlastně jakoby nazdílí a že se dokonce sami přihlásili. To mě docela jako překvapilo. Tak jsme jim jenom tady za malou úplatu, že jsme jim tam dali jako malé logo, tak nám to každý měsíc posílají takovou
takový export dat. Tak to je, myslím, ukázka úplně ideální spolupráce. Velmi cená jsou data od Waze, nechci říkat výrobce, protože on ty navigace nevyrábí, ale je to vlastně dodavatel toho softwaru, aplikace, který dodává dopravní data. Ty jsou uloženy vlastně live v tom datovém katalogu, takže tam je online vidět přesně, co se po 2-minutových intervalech, co se v Brně vlastně mění. A oni na to mají nějaký program pro města, takže tam to je taky perfektní. Některá data si sbíráme sami. Třeba jsme dělali průzkum mezi studenty, kolik toho utratí, nebo kolik třeba, kde tráví volný čas v Brně, kde bydlí, jak se po Brně dopravují a podobně. Tak aby vás to jenom pobavilo, já to tady zkusím najít, to mě teďka napadlo. Už je to teďka 2 roky staré, musíme to, vždycky to bylo zadané jako nějaká bakalářka nebo diplomka, tak to mě připomnělo, že bychom to mohli zase někde poptat. Zajímavý je, že když se spočítají ty peníze, za co tady studenti utratí, tak to jsou jakoby obrovské peníze. Já tady se k tomu dostanu snad. Teď to tady nebudu hledat, ale jestli se nepletu, tak se to zvedá, i když studentů v Brně ubývá, tak utráceli jakoby více a více. A bylo to téměř za rok, jo, už to tady vidím, že utratili jako 7 miliard korun, jo, v Brně, což je jako neskutečné číslo. To tu ekonomiku jakoby musí nakopávat opravdu hodně, si myslím. Tak to se zrovna dělá takovým samozběrem, kdy vždycky nám někdo třeba dělal nějakou bakalářku, diplomku. My jsme mu napsali průvodní dopis, že to s naším svolením nebo nějakou žádost. A potom přes studijní oddělení vlastně šlo přes informační systém vždycky nějaký vlastně mail většině studentů na těch školách a mělo to docela velkou návratnost. Takže to je jedna z takových zajímavých věcí. No a poslední je vlastně nákup dat. Ty data se vlastně nakupují, buď se platí někomu za zpracování, že ty data existují a jsou jako veřejná, ale je těžké od někud jako z nějaké databáze vlastně vylomit, tak se platí za to zpracování. A nebo klasicky třeba jsme experimentovali už asi od roku 2017, 2016 daty mobilních operátorů. Já tady schválně můžu ještě něco nastavit. Ty data od mobilních operátorů, to je taková speciální disciplína. Ono to zní hrozně cool, všichni o tom mluví, všichni to nakupují, ale z naší zkušenosti to neumí skoro nikdo zpracovat a neumí vlastně z toho tu analýzu udělat. Ano, je to mnohdy velice těžké, protože ty data nejsou k tomu úplně uspůsobena a mají jakoby nejsou tak územně přesné, jak by se mohlo zdát z toho názvu mobilní data. Když si tady dáme třeba že Bětín, tak tohle je třeba jeden typ dat, to jsou časový řez územím, kdy ta červená čára je, kolik je tam přihlášeno k trvalému pobytu a ta zelená je od mobilního operátora po hodinovém taktu, kolik tam bylo lidí. Jo. Tak vidíte, že Bětíně je přihlášeno 3,5 tisíce lidí k trvalému pobytu, ale reálně tam žije 4200. A ti lidi všichni vyjedou prostě do Brna a je tam přes kolem poledne jenom 2200 vlastně lidí. A takhle vlastně získáme úplně unikátní data, která bychom jinak nezískali o tom území. Takže to je velmi, velmi jakoby cenná informace. I když ty data nejsou absolutně úplně přesná,
k čemuž máme jakoby výhrady, tak jsou unikátní v tom, že nám ukazují ten časový řez. To prostě z dat statistického úřadu nikdy vlastně neodfiltrujete, nebo tam máte nějaký stav k nějakému dni nebo k nějakému roku. Ale nevidíte, jak se to, jak to území vlastně dýchá, jak se hýbe a podobně. A druhý typ dat je vlastně nějaká matice, kdo kam vlastně, jaký jsou ty proudy lidí, kdo kam jakoby jezdí. Nicméně v dnešní době GDPR jsou ty operátoři tak opatrní, že ty data jsou tak zamaskovaná a tak agregovaná, že je to velmi jakoby diskutabilní, některé ty proudy, a musí se s tím taky pracovat trošku jakoby relativně, jako by spíš nějaká pomůcka, než že by to jakoby se dalo brát, jakože není to prostě GPS, pracuje to na té technologii triangulace, že se to hlásí do těch BTSek a třeba jednou za půl hodiny, jo, takže mezi tím člověk přejede třeba celé Brno, jo, takže nejsou tam zachyceny všechny pohyby a lidi si někdy od toho slibují více, než je potenciál těch dat vlastně. Jo. Takže jenom to by, na to bych chtěl upozornit, že když se někdo zaklíná mobilními daty, tak není to vždycky taková paráda, jak to vypadá na první pohled, nicméně dají se vytěžit velmi pěkně, nechci o nich mluvit jenom vlastně negativně. Můžeme to taky otevřít potom vlastně v diskuzi. Teď jsem si připravil takový vlastně jenom tři ukázky nějaké naší takové práce, která nás třeba možná trošku vystihuje, co děláme a jakým způsobem. Jednou z takových věcí, kterou máme, ještě nemáme přehozenou do toho nového dataportálu, jenom v tom starém, tak byla taková krásná práce, že na magistrátu vycházela od roku, myslím, 98, taková ročenka Brno v číslech se to jmenovalo. To byl vlastně takový předchůdce dataportálu, když to tak vezmeme úsměvně. To byl nějaký souhrn statistik vytištěných, a to vycházelo prostě každý rok, až do roku 2018, až jsme to přestali jsme to podporovat v té tištěné verzi. Za pomoci různých studentů, kteří u nás byli na praxi, tímto bych vás chtěl taky pozvat, kdo bude mít zájem. Rádi bereme studenty, většina z nás, co tam pracuje, tak tam byli na praxi, takže to je takové úsměvné. Rádi studenty využíváme, nicméně teď je špatná doba samozřejmě. A dělat jako praxi online, teď to s jedním studentem poprvé řeším opatrně, protože sami všichni víme, jak jsme asi vyčerpaní z těch online prostorů všech, takže já v tom moc smysl nevidím mít jako někde online praxi a čekáme, až se ta situace vylepší. Kdyby se vylepšila, určitě dejte vědět, napište nám, můžeme se domluvit na jakémkoliv formátu té praxe, kdybyste měli zájem. Takže díky studentům, protože bez nich by jako nevznikla velká spousta věcí, tak se podařilo těch 15 ročníků Brno v číslech vlastně přepsat jakoby nejdříve do Excelu, protože to nikde nebylo, že jo? To byl Word, který někdo upravoval, vždycky ten se poslal, ten, co byl minule, ten Word, všichni aktualizovali čísla a ten Word zase vyšel v nějaké grafické úpravě takhle vydaný. Takhle asi probíhá hodně věcí, jestli můžu odhadovat i jinde. No a když jsme ty data vlastně přepisovali z těch ročenek, tak jsme objevili neskutečnou spoustu chyb, protože když s těmi daty nikdo nepracuje, tak tu chybu neobjeví, takže tam úplně řádově tam něco chybělo, chyběly tam roky, měnily se statistiky. Takže jenom to poskládat tak, aby to dávalo smysl, dalo hrozně moc práce. A na co chci upozornit, že když máte prostě někde jeden rok v tabulce vytištěný a takhle to vydáváte furt dokola, tak nikdy neobjevíte, že tam tu chybu máte. Jakoby. Až s těmi daty začnete pracovat, a tak to platí ve všem v datové analýze, tak zjistíte vlastně, kde je zakopaný pes. Tak to byla jenom taková pěkná historická vložka.
teď další taková pohled do historie, i když je to bohužel současnost. Určitě to zajímá všechny. Vlastně od března, dubna minulého roku fenomén COVID. Ta doteďka vlastně není sjednocená nějaká metodika na té státní úrovni, jak ty data vlastně poskytovat. Jo, tohle, my na našem dataportálu máme oba dva zdroje, což jsou jako oficiálně jako automatické napojení na vlastně Ústav zdravotnických informací. Tak tady vidíte oficiální hlášení krajské hygienické stanice, které vychází vlastně každý den. A já se omlouvám, ale já musím říct, že takhle přesně je to, jak by to jako být nemělo, když projedu. Je to prostě pětistránkové PDF, které vzniklo úplně přesně tak, jak jsem říkal, s těma Brno v číslech. Akorát, že to nebylo na bázi jednoho roku, ale je to na bázi jednoho dne. Oni vydají každý den, už rok to vydávají, tohle PDF, které vlastně nahrajou na svůj web a každý den ho přemažou a nahrajou tam to nový. Jo, takže neexistuje ani žádná jako pohled do historie a podobně. Máte tam tady tenhle stav. To je velmi jakoby obtížné podle mě. Já, jak říkám, mám možná už slepotu, ale ten, kdo se do těch dat takhle podívá, tak podle mě nemůže jakoby být z toho vůbec moudrej. Takže já vlastně mám takovou brigádu už od dubna loňského roku, těsně vedle. Tady. Kdy vlastně já to v tom prostředí infogramu vlastně přepisuju. Jak se to nechce načíst. Zkusím ještě jednou. Já to vlastně přepisuju, každý den si musím ten PDF report stáhnout a musím to přepsat do nějaké tabulky, která vlastně je potom vidět na stránkách a na webu. Protože no, teď se tomu nechce. No, tak to by nebyla nějaká prezentace, aby se to nepokazilo. Tak nevadí. Teď doufám, že mě nevypadl celý internet. Ne, slyšíme vás. Slyší, tak to je dobře. Já jsem samozřejmě nejsem v domácích podmínkách, takže mám někdy o tom nějaké pochybnosti. A vypadl infogram, takže to bude ten zakopaný pes. Jo, a už to vypadá dobře. Takže omlouvám se za krátké zdržení. No a vlastně, když jsem to začal přepisovat, tak bylo vidět, že ten hlad po těch statistikách je tak velký, že nám to z desetinásobilo vlastně návštěvnost toho data webu. Už v těch začátcích, protože ta forma, kterou to ta krajská hygienická stanice dělá, nebo i kterou to dělal vlastně stát v začátcích, tak byla velmi jakoby nevhodná. Jo, tady vidíte všechny ty reporty přepsané do nějaké historie, do denních přírůstků. A tady už podle mě i like jako vidí, jestli to vypadá špatně nebo dobře. A tady pak máme ty data z toho ÚZISu. Tady jsou dělána taky v Power BI. Nicméně tam už je ta čitelnost malinko horší, ale je to taková kontrola. Ty data se samozřejmě liší, abych dodal. Ta hygienická stanice i ten ústav mají prostě jiná data. Dřív se to lišilo o hodně, teď se to už liší o míň. Nicméně se to liší, proto jsme se rozhodli zachovat oba zdroje. Jo, a přitom by stačilo, kdyby ta hygienická stanice to nějak úplně jednoduše dělala třeba jinak, ale chytli se toho aspoň třeba podle mého názoru komerční subjekty, jako je Seznam, který to dělá velice dobře, tu statistiku, nebo i jiné komerční servery. Takže ono se to vždycky, když ty data jsou k dispozici, on je vždycky někdo zpracuje. A poslední věc, taková
use case, který jsem si připravil před diskuzí. Ta je taková nejčerstvější, možná jste ji zaznamenali. Vlastně kolega už se několik let zabývá myšlenkou vlastně zpracování dat z jízdního řádu. Jsou to vlastně GTFS data, ale není to nic, jmenuje se to GTFS data, ale není to nic jiného než klasický jízdní řád, který je vylepený někde na zastávce, akorát je to prostě ve velké databázi dat. GTFS se to jmenuje proto, že to dřív byl googlovský formát, takže to byl nějaký Google Transport něco data, ale protože se to nelíbilo, tak se to pak přejmenovalo na General. Tak to je taková zajímavost. A my si můžeme ukázat, jak tak nudné věci, jako je, já tady dám třeba ulici Husovu v Brně, jak tak nudné věci, jako jízdní řád, můžou být jakoby úžasný data. Kdy my si tady vymodelujeme, kam dojedeme třeba za čtvrt hodiny. To potrvá. A tady vidíte vlastně, kam se dá dojet. Ten první, to je 0 až 15 minut, to první pásmo, potom je to 15 minut až půl hodina, 3/4 hodina a to je vlastně do hodiny, kam se člověk dostane. Jo, a dá se to z jakéhokoliv místa v Jihomoravském kraji, se to dá takhle pěkně vymodelovat, takže kromě toho, že to máme na veřejnosti, tak to bude sloužit vlastně i plánovačům, kterým to pomůže, kteří jsou kteří dělají integrovaný dopravní systém nebo na dopravním podniku, se kterými to bylo samozřejmě konzultováno. Nicméně my vždycky nevidíme důvod, když ty data jsou veřejná, jakoby můžeme i ukázat, takže když něco děláme jako interně, tak to vždycky i se snažíme zveřejňovat. Z mnoha důvodů. Když už to máme, tak není důvod, proč to nezveřejnit, to je ten základní důvod. A ten druhý je, že je to pro tu kontrolu, někomu se to může hodit a podobně. Častý argument, třeba co slyším i u nás na úřadě je, no přece když ty data třeba stály tolik peněz, tak je přece nebudeme jako zveřejňovat. Jo. To je, já vždycky, když to slyším, tak se snažím se uklidnit a potom vysvětlit, že právě proto by přece měly být zveřejněny, protože byly placeny z veřejných peněz a když budou sloužit lidem, tak je to jedině dobře. A nicméně pořád, i když to zlepšilo, to vnímání fenoménu otevřených dat nebo obecně sdílených dat, pořád bojujeme s tím, že lidi neví, co si pod tím představit. Často je to nějaký registr nebo otevřená data. Teďka navazujeme spolupráci opět s brněnskými vodárnami a kanalizacemi. Tak tam nám došlo v e-mailu vlastně, jo, tak my vám dáme odkazy na naše webové stránky, aby si to dáte na ten rozcestník, jo, že to je nepochopení, co ty otevřené data vůbec jsou, že to je nějaké strojové formáty, které se budou dále zpracovávat. To není jakoby rozcestník, který má nahrazovat třeba Google nebo něco podobného. Takže vidím, když to zhrnu, že nás čeká ještě jakoby velká spousta práce, která bude při otvírání těch dat. Jsou tam i technologické jakoby problémy, jak něco propojit. Z minulosti jsou mnohde různé licenční ujednání, které jsou třeba v tuhle dobu nepřekonatelné. Nicméně na to potřeba myslet při konstrukci nebo zadávání těch nových kontraktů a podobně. A my se snažíme vlastně tím, že se snažíme ty data obecně popularizovat a snažíme se skrz ty data ukazovat to město trošku jinak, kde má ty problémy, kde má potenciál, trošku navádět někdy, tak si myslím, že se to tím procesem snažíme trošku jakoby popularizovat a urychlovat. Někdy si myslím, že bychom měli to dělat ještě lépe, protože se to úplně nedaří tak rychle, jak bychom si přáli. Nicméně musím říct, že se to docela daří v poslední době. A ta odezva je veskrze vlastně pozitivní.
Dneska bych neřekl, že už se lidé třeba úplně bojí něco sdílet. Je tam spíš, pořád přetrvává spíš to nepochopení, že neví, k čemu ty otevřené data vlastně jsou. A když se jim to vysvětlí na nějakém příkladu nejlépe, nebo se uklidní tím, že my to za ně uděláme tu práci podle, aby to bylo formálně dobře. Existují nějaké otevřené formální normy, které vydalo ministerstvo vnitra, které samozřejmě se, podle kterých se to snažíme nějak optimalizovat, tak když oni zjistí, že třeba nebudou mít s tím žádnou práci, že to bude všechno automatické, že nebudou muset nic nikam kopírovat, žádnou tabulku, že prostě jednou se tam udělá nějaký propoj, který třeba bude nějaká léta fungovat, tak většinou teďka v poslední době je ta odezva kladná a ta práce se docela daří a doufáme, že se bude dařit i nadále. Tak, mě už jsem se úplně vyčerpal se svým výkladem. Doufám, že jsem nevyčerpal i vás a že budete mít teda nějaké dotazy z toho chatu, které budou vybrány. Tak děkujeme moc za přednášku. Dotazuje hodně, jenom... Jo, je jich hodně. Já jsem se je teda nějak ještě v rychlosti rozkategorizovala do takových podskupin, dejme tomu, protože spousta z nich se týká podobných věcí, takže já to zkusím nějak shrnout a můžete ty odpovědi klidně vzít trošičku obšírněji, protože času máme hodně, takže určitě se dostaneme ke všemu, co studenty zajímá. Tak asi jako první otázka, začneme asi trošku zlehka. První otázka je na vaše pozadí, které jste si zvolil. A je to otázka na to, jestli to nějak souvisí s vaší prací, vlastně jestli vaše práce nějak souvisí s dopravním podnikem města Brna, když jste tedy zvolil tramvaj šalenu. Já vlastně jsem s tím přemýšlel, jestli si to pozadí tam mám nechat při téhle přednášce. Protože, jak už jsem říkal, vysílám vlastně z domu, takže nemám za sebou žádné pozadí, které by bylo dobré na sdílení. Je tam okno a topení, takže to je asi ten hlavní důvod. A ten druhý je, že se, když se nějak vidím i sám v té šalině, tak mě to nějak uklidňuje v té dnešní době, že nějak jako to funguje všechno dál a já šalinama jezdím teda osobně rád, takže je to nějaká spíš podvědomá reakce a ještě mě za třetí, mě to připadá takový brněnský trošku, tak to je asi ten třetí důvod. Dobře, děkuji za odpověď. Tak, další otázka je, jestli spolupracujete při vývoji portálu i s občany, jestli od nich třeba sbíráte podněty na to, jaká data by je zajímaly. Ano, spolupracujeme. Jednak v tom druhém kvízu, který možná už jste vyplnili, tak tam je dotaz právě, jak se vám to třeba líbí, ten data portál a podobně. Takže jednak se ptáme na tu strukturu, na grafiku, ale také se ptáme občanů, co by chtěli za data. Teďka, když jsme spouštěli, jak se spustil ten nový dataportál, tak jela velká anketa právě i mezi veřejností a občany, kde jsme se ptali, co by za data vlastně chtěli otevřít. Co jen tak vím z dlouhodobých zkušeností, nejvíce prostě táhnou dopravní data, data třeba o zelení, o nemovitostech a podobně. To se tam pořád opakuje. Teďka zrovna se snažíme navázat kontakt. Velmi cenná data jsou třeba jízdní řád aktuální, který jakoby je sice veřejný, ale ne úplně. Takže o tom třeba jednáme právě s tím zřizovatelem toho integrovaného dopravního systému. Ale bereme i, když budete mít někdo nějaký nápad, jaká data otevří, tak nám určitě napište na e-mail data@brno.cz, ten chodí nám všem. A je to už dávno, my jsme to dlouho odkládali, ale třeba před rokem a půl, jestli se nepletu, nebo před rokem nám napsal pán s takovými daty, které bychom jinak nikdy nespracovávali. A to bylo, že ho zajímalo, kolik ve městě žije vlastně psů,
kolik žije v zázemí, kde jsou jaké poplatky za psy a podobně, že ho nějak trápila prostě problematika pejskařů. Takže teď jsme se k tomu teprve dostali a v nejbližší době vlastně to vydáme o tom článek. Takže když nás nějaké téma vlastně zaujme, a on nám za tolik lidí nepíše, takže když napíšete a bude se nám to téma nějak vzájemně líbit, tak určitě není problém ho zpracovat a my to takhle běžně vlastně s tou veřejností děláme. Dobře, to je super, určitě super podnět, takže když nás něco napadne, tak... Ale ještě bych doplnil, rozmohl se nám tady takový nešvar v poslední době, že mnozí studenti si to pletou, tenhle dotaz, a nejenom studenti, že mají představu, že jim jakoby zpracujeme nějakou analýzu nebo dokonce jako půlku třeba bakalářské nebo diplomové práce. Docela nás to překvapilo, není to jako mnoho, ale třeba 5-10 dotazů. A bohužel to nejsou někdy i studenti, jsou to i jakoby lidé třeba z nějakých jiných zaměstnání, tak vlastně mají představu, že jasně, oni tam ty data mají v tom datovém portálu, ale už jakoby si je nevemou a nespracují sami. Oni mají představu, že jim přesně zpracujeme to, co vlastně mají zadáno. Tak jsou někdy trošku zklamaní. Tak to jenom bych podotknul, že na to neodpovídáme, ale teďka zrovna poslední třeba rok nepřišlo nic. Takže dobrý. Dobře, děkuji moc. Vy jste vlastně teda částečně zodpověděl i na můj další dotaz, a to je ten, jestli sledujete nějaké trendy v tom, která data jsou nejnavštěvovanější, nebo která je největší zájem ze strany občanů, tak vy jste vlastně už zmínil zeleň, nemovitosti, tak jestli to chcete nějak doplnit. Jestli se to třeba mění, ty preference v čase, nebo... Cokoliv. Jako musím zase říct, že my té zpětné vazby nemáme tolik, proto po ní docela prahneme. Víme samozřejmě, kdo si jaké datasety stáhl, máme nějakou zpětnou vazbu, ale nejsou to jakoby, nejsou to stovky, desítky lidí, a jsou to většinou jednotky. Něco vytáhneme z Google Analytics o tom webu, něco prostě z nějakých jiných systémů, ale ten přehled úplně ta velká zpětná vazba není, takže ji spíš, jak jsem říkal, my jsme spojeni s tou strategií a tam se často pořádají různé workshopy, rozpravy nad, jak se město bude vyvíjet v budoucnu, a tam často se na problematiku třeba nějakých důležitých dat nebo chybějících dat vlastně narazí. Takže čerpáme z toho, a co ještě občas přijde, tak je nějaký povel, bych řekl, z vrchu, třeba od politiků, což si myslím, že je naprosto v pořádku a docela bych to uvítal i častěji, protože podle nás, nebo ty open data vznikly proto, aby se jako řídili města na základě vlastně dat a ne na základě nějakých jakoby politik a domněnek. Takže teď se objevilo v poslední době, že párkrát jakoby jsme zpracovali data o noční ekonomice, to bylo zajímavé, protože měla začít platit nějaká vyhláška omezení vlastně provozní doby barů a restaurací. To nás teď už nemusí zajímat, ale před ještě rokem to bylo aktuální. Takže tady bych třeba i tu vazbu ještě uvítal ještě častěji, protože ty politici si myslím, že no já chápu, že na to mají třeba velmi málo času, ale byl bych rád, kdyby třeba ty data a analýzy využívali ještě častěji, než to dělají dosud. Dobře, děkuji za odpověď. A další otázkou je, jestli máte nějaký přehled o tom, jak jsou vlastně tady ta otevřená data využita, jestli to třeba někdo z občanů si vzal a opravdu nad tím něco vytvořil, nebo jestli vzniklo třeba něco nějaká zajímavá aplikace nebo využití, cokoliv. Jak už jsem říkal, je to zatím méně, než bychom si přáli. Nicméně já si myslím, že to je jenom otázkou času, kdy právě ty všechny programy a kdy ta chuť mezi tou veřejností jako ještě vzroste natolik, že ty data budou zpracovávána více. Teďka v poslední době mě napadá jedna věc, která právě vzbudila docela zájem mezi veřejností, a to byly právě ty data, která jsem ukazoval v tom katalogu, ty intenzity cyklistů. To jsou data, která jsou vlastně z kampaně Do práce na kole, která probíhá už mnoha let,
mnoho let. A my je máme od roku 2015, takže za nějakých 5 let. A ty data my jsme cíleně vlastně nespracovávali. My jsme je tam jenom uložili a čekali jsme jakoby trošku, co se stane. A vzali si je vlastně nějaký to sdružení Brno na kole, který nad tím udělalo nějakou analýzku, nějakou mapku. A zároveň jsme objevili takovou špionáží v sociálních sítích, že tím lidé argumentují, když se hádají o nějaký veřejný prostor, tak jsem tam viděl ty data jakoby v těch argumentech, proč by to mělo být takhle, protože ty cyklisti tam jezdí nebo nejezdí. Tak to mně připadlo, že je super, že ty data asi třeba tyhle jakoby hodně chyběly. Ale popravdě o těch ostatních datech jsou využívány zatím si myslím spíše staticky, to znamená, že si je někdo stáhne, využije pro nějakou analýzu, že by byly využity jakoby v nějakých aplikacích, to jsou fakt jenom jednotky, je to spíš fakt zatím v režimu, že jsou využívány pro diplomky nebo pro nějaké jednorázovky, ale to využití bychom chtěli daleko větší. Jsou to zatím třeba jenom desítky lidí, který je využijí. Takže třeba za měsíc. Jo, není to, je to třeba nevím, 80 lidí, kdežto ty celý ten dataportál navštěvují třeba za ten měsíc tisíce, ale ty open data jsou prostě pro tu úzkou skupinu. Ale ta úzká skupina je o to cennější, že ona je dokáže přetransformovat a dokáže je zase jakoby poslat dál, takže to si myslím, že jakoby není úplně na škodu, ale chtěli bychom tam to číslo větší. Dobře, tak to třeba to poslouží jako motivace pro některé z našich studentů. Další otázka, co ostatní města v České republice? Víte o nějakém, které má vlastně oblast otevřených dat takhle dobře podchycenou jako Brno? Určitě mají, nebo s tím začínají. Samozřejmě Praha, ta má na to, jakoby, na to má tu platformu Golemio, o kterou se stará ICT operátor, což je městská firma, která jakoby má úplně jiné možnosti než třeba my, jak finanční, tak personální. To prostě se nedá vlastně srovnávat a ty jejich technické řešení jsou už úplně někde jinde a jsou jakoby, oni je třeba vymýšlí pro třeba dopravní podnik a podobně, kdežto my jenom pracujeme s daty, které od někud jakoby přitečou a my nejsme nějaký, nepracujeme s tou infrastrukturou. Potom vím, že nově začínají města, jako je Olomouc. Teď jsme spolupracovali s Hradcem Králové, kteří chtějí spouštět dataportál. Takže těch spoluprací jsme takhle měli několik. Nicméně nechci, by to vyznělo nějak jako sebechvála, ale trošku mi vadí u těch ostatních řešení ta nekomplexnost. To znamená, že je to buď opravdu jen ten datový katalog, což nemusí být jakoby na škodu. Oni to můžou mít postavený jinak z různých jako webových stránek, ale ta naše filozofie byla, aby vlastně to bylo jakoby ten portál Data Brno, aby to byl takový rozcestník, aby tam našel to svoje ten informatik i vlastně ta babička nebo politik. No. Protože ono to přispívá k té popularizaci těch open dat, ty jednoduché infografiky. Protože skrze to ty lidi chápou, aha, a tahle infografika je z těchto otevřených dat, které jsou tady a už se jim to jako spojí. Kdežto když máte jenom nějaký CSVčko nebo JSON, lidi neví ani, co to znamená, jako většina, a máte to v katalogu, tak nikdo to ani neumí rozkliknout, jakoby třeba z té širší veřejnosti a oni nechápou, co vlastně jako děláte a k čemu je to dobrý. Takhle se ta i podpora a to hnutí jakoby daří jako lépe ty kola promazávat a podle mě to má jako docela dobrý, jako je to dobrý katalyzátor.
Zkoušeli jste někdy realizovat třeba nějaké srovnání Brna s jinými městy na základě otevřených dat, třeba co se týče vzdělávání, dostupnosti služeb nebo nějakých jiných aspektů? Nějaké srovnání jsme nedělali. My jsme si samozřejmě dělali, nebo děláme pravidelně rešerše. Při vzniku toho dataportálu jsme měli fakt velkou rešerši, ale tam jsme čerpali fakt jenom ze zahraničí, kde to má jako velkou tradici. Třeba taková Mekka si myslím velká je ta Anglie, kde to má každé prostě i druhořadé město má prostě perfektní dataportál. Oni to berou už jako vlastně samozřejmost, oni nad tím asi nepřemýšlí. Když něco dělají, tak už ví, že musí prostě data napojit do datového portálu. My to furt jakoby jsme ve fázi toho přesvědčování. Jo, takže zahraničí, tam se díváme nejvíc. Zajímavá je třeba zkušenost, byli u nás lidé z Bratislavy, takže Open Data Bratislava, se kterými jsme měli takový workshop. A teďka oni vlastně mají takový zajímavý dataportál, mají tam strašně moc datových sad, jakoby fakt strašně, úplně jsou tisíce, ale je to jakoby pro mě nepřehledná změť jako CSVček, že tam každý den se tam nahraje něco a je v tom jakoby, nikdo se v tom podle mě jakoby nemůže jako orientovat a vyznat. A proč, kam tím mířím? My jsme se jednak rozhodli po té kvalitě a ty jednoduché CSVčka takové jsme nechali jakoby bokem trošku, nebo je tam ani nechceme dávat nějaké seznamy knih, knihovně a podobně, nebo nějaká návštěvnost prostě nějakých památek. To může být v nějakým grafu interaktivním a podobně, ale asi to nepatří úplně do Open Data. Ale potom je tady ta srovnatelnost, jak potom se ty dataportály hrozně špatně srovnávají. My jsme taky na tom starém dataportálu měli stovky otevřených dat, trošku jak ta Bratislava. Teď jich tam máme méně, ale ta kvalita si troufnu říct, že je někde úplně jinde. Takže nějaké srovnání. My, jak jsem říkal, my jsme docela komplexní, někde to mají rozdělené, že mají třeba open data, pak mají jakoby mapový portál, pak mají nějaký statistický portál a mají to jako pod různými značkami, my to máme v jedné. Strašně těžce se to srovnává, takže o nějakém srovnání jsme neuvažovali, ale určitě se jako pořád díváme kolem sebe a snažíme se inspirovat, to určitě ano. Jo, já jsem tu otázku, nebo předpokládám teda, že studentem, který ji položil, byla to otázka myšlená spíš tak, jakoby ne srovnávat se z hlediska jakoby míry a použití teda těch otevřených dat, ale spíš jakoby z těch otevřených dat vzít jakoby nějaké informace, na základě kterých by se pak Brno mohlo vlastně srovnat s jinými městy, co se týče, já nevím, různých věcí, no. To jsme, ještě neskoušeli, se přiznám. A je to zajímavý podnět podívat se vlastně do národního katalogu otevřených dat, co tam je vlastně za data, která by šla takhle využít. To je docela zajímavý podnět a takhle jsme to, o tom jsme takhle neuvažovali. Dobře, tak děkuji za dotaz. A teďka docela dost dotazů se týkalo přímo vývoje datového portálu, tak já ty otázky zkusím nějak shrnout v jednu. Vlastně asi nejvíc se jich týkalo toho, kolik lidí se celkem na vývoji webu podílelo, jak dlouho to trvalo a co bylo vlastně nejtěžší při jeho vývoji, nebo jestli jste narazili na nějaké nepřekonatelné nebo překonatelné překážky. Určitě jsme narazili. To je při každé věci a projektu, který se chystá, zvlášť když na našem oddělení, jak jsem říkal, my nejsme nejsme informatický odbor. Když to trochu prozradím, my jsme tam hodně právě z té geografie, z Masarykovy univerzity, máme v týmu vlastně socioložku a To je vlastně vše. Na tom vývoji datového portálu ten první dataportál, který byl dříve,
tak tam byl vlastně datový katalog, který nám vlastně nastavil, to byla nakoupená služba, stejně jako ta nástavba. My jsme si to pak spravovali sami, ale tam to bylo vlastně nakoupené a spravujeme to vlastně jakoby všichni. To znamená, nás oddělení jsme zhruba 4, kdo tam má přístup, kdo tam píše články a kdo to upravuje. Co se týče úplně toho jako hard vývoje toho nového dataportálu, tak s tím přišel právě jeden kolega GISák, který je prostě do těch GISů zažraný a který právě ho napadla tahle myšlenka využít tu licenci, která nebyla využitá a vlastně udělal si ten dataportál úplně sám, jako vlastními silami. Já se přiznám, že jsem z toho měl teda do začátku strach, nicméně udělat web v dnešní době není tak složité. Složité bylo, když se narazilo na nějaký problém. Velkou výhodou bylo, že všechno bylo, je to v jednom prostředí, je to integrované vzájemně. Nicméně museli jsme to strašně ohýbat, protože jedná se o prostředí vlastně určené pro GISy, pro geografická data, takže jsou tam kompromisy, co se týče ukládání třeba obyčejných nějakých dat, která nemají ten geografický rozměr. Toho jsme si vědomi. Zároveň ten systém je třeba méně responzivní než WordPress klasický, to znamená, musíme být opatrní, když píšeme články, víme, co si můžeme dovolit a co ne, aby se to na mobilu zobrazilo dobře a podobně. Takže ta responzivita je tam třeba horší, než byla u toho starého webu, ale my jsme vsadili právě na tu vyspělost toho datového katalogu a všech těch funkcí, těch technologických. Takže ten kolega vlastně, kromě toho, že vymyslel tu strukturu celou, tak se postaral i o velkou část různých propojů, protože ten katalog je různými skripty a pumpami propojený s různými jinými systémy magistrátu, právě s geografickým informačním systémem. Zároveň z toho našeho zase katalogu proudí ty data do národního katalogu, takže všechny tyhle propoje se museli nově udělat, vytvořit. To dělal právě kolega ve spolupráci. My máme ještě dobrou spolupráci vlastně se společností Czechitas, což vlastně to je vlastně společnost, která vlastně učí programovat ženy a děti, docela známá. A my tam máme takový projekt Digitální akademie a nám se pak na praxi nebo na různé projekty hlásí od nich hodně lidí. A oni nám právě pomohli s některými nastaveními u toho webu. No, abych se do toho nezamotal, bylo tam hodně problémů, ale reálně jsme na tom webu vlastně to ty 3 a 4 lidi jsme to tvořili a to technologické vlastně jádro to bylo na tom jednom člověku, když to zhrnu. A ten web, když to už je pak vymyšlený a když to pak už nikde není žádný problém, tak udělat ty obrázky, tu strukturu, to my jsme měli naučený, to je docela rychlý, to je jenom taková prostě drbačka, ale vymyslet všechnu tu architekturu a ty skripty, aby že jo, magistrát má nějaké zabezpečení, takže proti nějakým hackerským útokům, který je hrozně silný, takže v tom prostředí pracovat bylo nesmírně obtížný, nebo je nesmírně obtížný a docela nám to tu práci stěžuje, ale nějak se všechno povedlo. A vlastně to nebylo ani tak složitý, jak jsme si mysleli na začátku, že bude. Spíš jsme se do toho odhodlávali třeba tak rok, nebo tak 3/4 roku minimálně. To bylo asi na tom to nejhorší. Takže překonat odhodlání bylo nejtěžší. Ano. To je fajn, to je motivační. Tak teďka ještě otázka vlastně z podobného soudku. Kolik času, nebo když si vezmete vlastně ten proces od získání těch surových dat až po vlastně tvorbu nějakého prezentovatelného výstupu, tak jak dlouho vám takový proces obvykle zabere, kolik vám zabere času průměrně? To odpovím samozřejmě šalamounsky, že to závisí nejvíce na kvalitě těch dat a na jejich robustnosti. Někdy se stane, že dostaneme data, jako třeba jak jsem ukazoval ty nemovitosti. Nebo i od toho lifta, od soukromé sféry jsou ty data vždycky v perfektní kondici, protože je to prostě čistá tabulka nějaká
někam se to hodí a je to v podstatě, napíše se k tomu nějaký třeba článek nebo udělá se teda ta aplikace. Ale některá data, třeba už složitější, třeba od těch mobilních operátorů, než jsme se s tím naučili třeba pracovat, jsou složité docela matice, tak to třeba může zabrat i třeba týden, jo, čištění, zpracování těch dat. Potom se zjistí, když se to vizualizuje, tak se zjistí plno chyb v těch datech, takže se doptáváme toho třeba operátora, on zjistí taky nějakou chybu, takže nám dá další data a takhle to třeba může být jako ten ping-pong třeba dvakrát, třikrát. Potom se to ustálí, takže to jsou takový třeba nejtěžší data. Pak jsou nějaká data, která jsou hrozně znečištěná. Třeba to byly ty do práce na kole, ty data. To byly extrémně znečištěné, protože tam byly data lidí, co to naklikávali prostě ve webové aplikaci jakoby offline. Byly to data z různých aplikací, z GPSek, takže to vedlo, když to ztratilo signál, tak to vedlo jako uhlopříčka přes celý Brno, takže se to muselo vlastně nějak jakoby podle nějakého uličního grafu jako dát tam, kam to patřilo. Na to jsme měli speciální sílu najmutou, protože bychom to prostě nestihli. Takže ty data se čistily skoro jako měsíc, jo, takže to je na nich možná jako cennější. Takže je to hrozně individuální, hrozně to záleží na tom exportu, na té čistotě těch dat a na tom standardním formátu. Proto se snažíme právě ty open data dávat v té vysoké kvalitě, protože sami s nimi děláme, tak víme, jak je to hrozně nepříjemné, když dostanete prostě nějaký šílený data v excelových sešitech s hlavičkama a s diakritikou a s popiskama. A to je potom hrozný, to je fakt. Proto využíváme třeba ty praktikanty nebo nějaký síly, protože to bychom třeba nezvládli. Dobře, děkuji za odpověď. A další otázka je jestli jsou nějaká data nebo takhle nějaké téma, které byste chtěli v rámci portálu pokrýt, ale je těžké se k těm datům dostat z nějakého důvodu. Určitě. Máme, jak jsem říkal, nejžádanější data jsou dopravní. A my máme vlastně v Brně, je městská společnost Brněnské komunikace, kde se nám nedaří, on to není, to souvisí s hrozně složitou strukturou jakoby magistrátu jeho městských společností, kdy vlastně Brněnské komunikace jsou podřízeny jakoby odboru dopravy, který zase v jiném úseku na magistrátě a podobně. Tím chci jenom říct, že my nemáme jako nějakou páku, i když je to 100% městská společnost, tak jim třeba říct, aby nám nějaká data dali. Všechno musí být v rovině nějaké domluvy. Oni používají samozřejmě úplně jiné softwary než město. Je tam nějaká stará právní úprava, která vyvolala docela nevoli v minulosti, kdy vlastně jeden datový žurnalista, vlastně Honza Boček, chtěl získat data o přechodech ve městě a oni mu to odmítli dát, tak z toho byla aféra, což jsme trošku kvitovali, protože to zase upozorní na ten problém. Teď tam byla nějaká zase schůzka, tak se snad blízká na lepší časy, ale to jsou podle mě extrémně zajímavá data. Oni mají určitě nějaké měřiče, intenzity, přístup do vlastně národního dopravního centra, mají různé modely dopravní, takže si myslím, že ty jejich data jezdí vlastně s tím autem, rezidentní parkování, jo. Takže z toho by bylo jako plno dat, ale nedaří se nám zatím to nějak tu spolupráci prokopat. To třeba s technickými sítěmi, tam ta spolupráce je například třeba bezproblémová. Je to jako všechno o lidech, nebudu to asi dál nějak jako komentovat. Záleží vždycky na té ochotě té organizace, ať už je to odbor na magistrátě, nějaký veřejný subjekt, nějaká krajská organizace nebo městská firma, tak vždycky záleží na té ochotě a motivaci, aby jako by chtěli spolupracovat. No. Takže za mě ty dopravní data a brněnské komunikace, to je můj takový největší cíl v poslední době. Dobře, děkuji za odpověď. A vlastně u těch zdrojů dat ještě chviličku zůstaneme. Další otázka se týká nákupu dat. A kolik taková data stojí, jestli to není tajemství? Tajemství to není.
nebo my to netajíme. Já to tak řeknu různě. Třeba statistický úřad, ten si bere třeba peníze právě jenom za to zpracování, tak to třeba ročně dělá třeba jim kolem 3, 4, 5 tisíc jakoby ročně. Čištění třeba těch dat do práce na kole, které bylo jako extrémně náročné, tak tam jsme dávali, jestli si nepletu, tak nějakou odměnu třeba 10 tisíc tomu zpracovateli. Potom nakupujeme data třeba i nějaká komerční, třeba o platech ze serveru platy.cz, protože Český statistický úřad to má jenom na úroveň kraje. Takže nás zajímá úroveň města a nějaká segmentace, kolik se bere v administrativě, kolik berou muži, ženy a podobně. Tak tam třeba za takový jednoduchý export si třeba řeknou třeba 40 tisíc, což už je poměrně hodně a budeme to do budoucna zvažovat. Pokud ty data jsou relevantní a jsou jakoby hodně důležitá pro to město do různých brožur pro investory a podobně, tak je to asi ospravedlnitelné. Takže to jsou tyhle částky a pak jsou ty data mobilních operátorů, které jako bývají nejdražší. Mě teda, to, doufám, že nějaký mobilní operátor neposlouchá, oni to často neslyší rádi. My jim za to jako moc peněz nechcem dávat, protože jsme jako záhy objevili možná trošku ty limity. A zároveň ty data nakupujeme jakoby pravidelně, takže my to řešíme všechno jakoby v režimu do 200 tisíc. Takže data za celý kraj, nebo protože my to chceme kupovat jako i v těch širších vztazích. Takže ty krajská data se i daří nakupovat vlastně v režimu do 200 tisíc. A děláme to jednou za čas, pokud si myslíme, že to má smysl. Nebudu lhát, že jsme se třeba nespálili párkrát a některá data třeba stála víc, což jsme si vyhodnotili tak, že už je třeba nakupovat nebudem. To byly různé analýzy jednorázových akcí od mobilních operátorů, jako je třeba Ignis Brunensis, nebo MotoGP, které už se v Brně stejně nejezdí. Tam nám to neukazovalo asi to, co jsme chtěli, nebyly ty výstupy tak relevantní a přitom to stálo třeba 50 až 100 tisíc. A to už nám přišlo, že jako hodně za jednorázovku, která navíc se nám zdála, že není úplně relevantní, takže jsme od toho upustili. A těch jako spálení tam bylo víc, ale myslím si, že se jako nepouštíme do žádných jako velkých akcí finančních dříve, než si uděláme nějaký pilot za méně peněz, protože opravdu se člověk může spálit a nejhorší věc je, když člověk nakoupí, jak se říká dneska, big data, prostě strašně jako super množství dat a pak neví, jakoby, co s tím a jak to vlastně zpracovat. To teda vidím po České republice, že to je docela taky častý jev, který bych nechtěl, aby se nám jako stával. Dobře, tak děkuji za odpověď. A možná u těch mobilních dat bych ještě chvilku zůstala. Vy jste vlastně teda už zmínil, k čemu se nehodí, nebo co jsou jejich nevýhody. Je teda i něco, co můžeme z mobilních dat pohodlně zjistit, nebo k čemu nám můžou být užitečná, nebo třeba v minulosti byly nějaké užitečné aplikace, na co se to třeba použilo a tak dále. Jasně, právě že byly. Třeba ta šalina do kampusu, tak z národní úrovně, nebo z evropské, teď nevím, přišla jako požadavek, že nám nedají dotaci na tu šalinu, pokud město nedokáže jako poptávku v tom místě, kolik lidí by tím mohlo jezdit na té trase. A vlastně mobilní data byl jediný zdroj, tak vím, že jsme k tomu dělali analýzu, kolik lidí by teoreticky mohli vlastně tu šalinu využívat a že to vyšlo poměrně dobře, takže ta dotace se nakonec dostala. Stejně tak jsme dodávali data třeba tam, jak jsem ukazoval, tam byl vidět rozdíl mezi tím, kolik je tam lidí přihlášených vlastně k trvalému pobytu a kolik jich tam žije reálně. To je velmi časté použití třeba pro školky, obce v zázemí, známe samozřejmě fenomén suburbanizace, kde v těch obcích žije prostě někdy i mnohonásobně více lidí, než je tam jako přihlášeno. A potom vlastně ty úřady vlastně neví, kolik tam těch školek mají udělat, nebo kolik mají tam dovíst popelnic, aby nebyly pořád přeplněné. Takže tímhle občas vypomáháme, že děláme nějaké lokální šetření, kolik,
kolik těch lidí tam může reálně být a podobně. Takže to asi k tomu. Jako taky jsem viděl studie, nebo nám bylo slibováno, že třeba člověk pozná jako i modal split, to znamená, jestli ten člověk jako jede do práce z mobilních dat, jestli jede tramvají, jestli jde pěšky, jestli jede na kole. A to se nám teda vůbec neosvědčilo, to byl spíše jenom nějaký marketing. Protože ten člověk, pokud se nebrouzdá po internetu, tak on se do té sítě přihlašuje, respektive ta síť ho detekuje jenom jednou za půl hodiny. Takže jak už jsem říkal, když já nasednu na Lesné a jedu do práce na magistrát, tak mě to nemusí vůbec zachytit na té cestě, pokud se nečtu zprávy na mobilu, což dělám teda pravidelně. Takže jako je potřeba si dát pozor na ten marketing, co říkají třeba ty operátoři. Nicméně na druhé straně říkám, že pro nás jsou ty data jakoby nedocenitelné, ať už v těch časových řezech, tak v některých těch lokálních use casech, které jsme šetřili a podobně. Takže máme takové interní intervaly, za které třeba některé ty data nakupujeme. Je to tak vždycky 2 až 3 roky. Dobře, děkuji moc za odpověď. Už nám teda pomalu vypršel čas, takže já ještě položím poslední otázku. Co se týče vlastně komerčních zdrojů dat, tak nemáte třeba obavy z jejich kvality, pravdivosti, nebo že by s nimi mohl být nějaký jiný podobný problém? A jak případně teda předcházíte tomu, aby tam ty problémy byly? No, tak pochybnosti mám. Oni samozřejmě mají vlastní metodiky sběru těch dat, nebo mají různé technologie. Takže třeba v poslední době se nám začaly rozcházet ty data právě, co máme o mzdách, o platech v Brně. Kdy se nám zdá, že na ten server platy.cz chodí spíše jakoby výše postavení lidé, nebo tam hledají práci, nebo vyplňují životopisy. Takže se nám tam ta průměrná mzda začala hrozně prostě růst nahoru ve srovnání s tím průměrem ČSU. Jo, takže to je věc potom na zvážení, jestli ta data potom jsou vůbec jako relevantní a jestli třeba za těch onech 40 tisíc třeba stojí. Ale co jsme dostali data o nemovitostech, jak je to trošku samozřejmě o důvěře, a jo, je to o tom, že když si ty data jako vizualizujeme nebo si je přebíráme, zpracováváme, tak prostě musíme mít přehled o tom městě, o tom, kolik co tady reálně stojí, nějak si to zkontrolovat. A pokud se nám zdá, že to sedí, tak tomu prostě musíme jakoby věřit. Pokud se nám tam ukážou nějaké velké výkyvy, tak to samozřejmě musíme s něčím porovnat a snažíme se mít právě více zdrojů třeba tam, kde si nejsme jisti. Ale je to zajímavá otázka, protože jak jsem říkal, jak těch zdrojů dat bude přibývat, tak potom třeba bude otázka, z jakého zdroje to brát, jo, jak to mezi sebou to průměrovat nepůjde. Bude to docela zajímavý potom tyhle věci řešit. Dobře, tak děkuji moc za všechny odpovědi. Už nám teda vypršel čas, takže to asi už teda pro dnešek ukončíme. Ještě jednou teda děkuji za moc zajímavou přednášku i za zodpovězení dotazů a doufám, že se teda bude datovému portálu dařit v budoucnu ještě lépe než teď a že se můžeme těšit třeba i na nějaké zajímavé využití v budoucnu. Já moc děkuji za pozornost a jak jsem už říkal, klidně nás kontaktujte, jsme jako otevření jakékoliv spolupráci, takže budeme za to rádi. A moc děkuji za vyplnění dotazníku, já se na ně s chutí potom po skončení podívám. Takže díky a ať se vám všem daří, jak ve studiu, tak v životě.